už jim to nestačilo, museli se sejít. To psání, už jim to nestačilo, museli se sejít. Ale pravda byla jiná, no rok spolu byli, no dokonce se ty dva i spolu nebavili. Ale to přece ke vztahu patří, jestli je to tak, to měl bych už začít. Ale prostě zpátky k věci, nastupuje žahlení, oba mají to, kdo se návystá velkou zlost. To, co byste nikdy nenapsali, začali si psát po Facebooku, začal ten jejich fráz. Už tě nechci vidět, no už je prostě konec, no lásko ne, no budeš mi moc chybět a pak si jenom vyčítáš, co si vlastně napsal, že jsi to psát nechtěl, no už si ji nasral, následek svý oči nepřepočítal. Holka jenom v slzách a ty si ji to proklínal, ale jednou přijde den a vzpomeneš si na to, že si měl jít